Dobrý den, vítejte u magazínu z Mnichova Hradiště. Na úvod vám představíme jeden chystaný projekt, díky kterému se z města opět stane brána do českého ráje. Dříve už to tak prý bylo. Mnichovo Hradiště bylo vnímané jako brána do českého ráje od Prahy. A to proto, že když se přijeli do Mnichova Hradiště, tak se mohli po zlaté stezce českého ráje vyrazit na hrad Valečov a na drávské světničky. V roce 85 vznikla dálnice a ta přepůlila Mnichovo Hradiště od českého ráje. Vyslyšíme dlouhodobá přání Mnichova Hradišťáků, aby tato dálnice byla překlenuta lávkou pro pěší, aby se zase umožnilo po dlouhých letech dojít pěšky sem na horku a kochat se tady tím výhledem. V předchozích měsících proběhla architektonická soutěž, se kterou městu pomohl nadační fond Škoda Auto. Vyhrál návrh z dílny architekta Josefa Pleskota. Ta lávka by měla být symbolickým vstupem do českého ráje. Pojedete-li tedy od Prahy autem, nebo jakýmkoliv jiným dopravním prostředkem, který může jezdit na dálnici, tak vyjedete pod touto branou do českého ráje a po pravé straně uvidíte drábské světničky a po levé Mnichovo Hradiště. Je to takový jeden velký oblouk, tenký, relativně lehoučký a vlastně ta lávka je zavěšená vlastně pod tím obloukem. To je taková svěží, lehká stavba. V současné době je vydané stavební povolení. Koncem letošního roku chce město vysoutěžit dodavatele a příští rok by se mělo stavět. Předpokládané náklady, které jsme počítali letos na jaře, byly 33-35 milionů korun, z toho jsme na 29,5 milionů dostali dotaci, ale teď opravdu se to bude muset přepočítat všechno znova na bázi současných cen, ale počítáme, nebo věříme tomu, že tím, že jsme to počítali letos na jaře, tak už by to nemělo být nějak moc odlišné. Mnichovo Hradiště se od roku 2016 věnuje revitalizaci lesoparku. Dalším z plánovaných projektů je revitalizace bývalého židovského hřbitova, ze kterého dnes zbývá už jen několik náhrobků. Město teď chce prostor oživit. Aktuálně probíhá studie na jeho revitalizaci. Město vlastně ten hřbitov dostalo do bezplatné výpůjčky od židovské obce a v koordinaci s ní a s krajinou architektkou právě připravuje tu revitalizaci. Židovská obec má pochopitelně k celému projektu řadu připomínek. Spolupráce tady na tom projektu je velmi citlivá, protože se jedná o pohřebiště, což vlastně všechna ta jednání protahuje, protože všechno se konzultuje několikrát, je tam více stran, židovská obec má svoje specifika a specifické požadavky na ten projekt. Revitalizace proto neprobíhá tak rychle, jak by si město představovalo. Přesto by prý mělo být příští rok hotovo. Ta by měla proběhnout v příštím roce, takže v roce 2023 a sestávat bude z úpravy zeleně. Je vidět, že tady za námi je to poměrně divoké, tak dojde k nějaké kultivaci. Dojde tady k částečné obnově ohradní zídky a k instalaci nového pomníku a také k instalaci informačních panelů. V magazínu z Mnichova Hradiště se teď podíváme na čtyři nové sochy, které ozdobily místní lesopark. Na počátku byla snaha zkrášlit místní jeskyni, kterou využívali spíš nepřizpůsobiví než běžní návštěvníci lesoparku. Starostu napadlo, že by se do ní hodila socha, kterou by chránili mříže. Postupně, jak jsme zde chodili s jedním řezbářem, tak on říkal, no v té jeskyni to nebude tak vidět, měli bychom ty sochy dát někam tady kolem v tom prostoru. No a v tu chvíli my jsme měli už nějaký nápad na takovou naučnou stezku, přemýšleli jsme, jak to celé uchopit. No a tak jsme dali hlavy dohromady s místním muzeem, s místními pár nadšenci. A tak se zrodil nápad využít brožurku nazvanou Báchorky Mnichovo-Hradišťska, kterou vydalo místní muzeum. Ke čtveřici pověstí následně vznikly čtyři sochy – Mnich, Čert, Hejkal a Vodník. Umělec se jmenuje Tomáš Dostál, on si říká uměleckým jménem Bosambo, takže když si ho někdo takzvaně vygooglí, tak najdete, co všechno dělá. On totiž nedělá jenom dřevěné sochy, ale také sochy z ledu nebo z písku. Bydlí částečně v Praze, částečně v nedalekých Doksech, tak jsme se k němu dostali. Sochy jsou vyřezané z dubového masivu a umístit je do lesoparku nebylo nic jednoduchého. Na výšku to má 3 metry, nebo ten špalek měl 3 metry a skoro metr v průměru. Jo, jak mi sdělil umělec, který to vyřezával, tak vlastně on musí z toho ubrat na každé straně 10 cm, protože tam je ještě nějaká měkká část, i když to je tvrdý dřevo, až se dostane na tohleto, jakoby tu hmotu
pravou, která už se nechá zpracovávat a která odolá jak počasí, tak prostě různým těmhletěm vlivům. Jak už jsme říkali, každá ze čtyř soch představuje postavu z místní pověsti. Co na tom vyloženě vnímám jako pěkné a hezké, je to, že k té soše můžete přijít a přes malý QR kód si nahrajete příběh a ten příběh zase vypráví jeden z místních rodáků, tady z kláštera Hradiště, Štěpán Tuček, který propůjčil hlas těm postavám. Více se nám do magazínu z Mnichova Hradiště nevešlo. Děkuji vám za pozornost a příště se opět těším na viděnou.